Ve středu 24. ledna se hlinečtí Horses utkali s prvním celkem tabulky Chrudimím. Utkání začalo brutálním crosscheckem ze zadu hráče hostů číslo 64 Klementa na střídajícího Pelána již v první minutě. Tento faul nebyl potrestán. Zdá se, že dokud se nestane opravdu neštěstí, bude dál beztrestně brázdit krajská kluziště. Utkání nedohráli tři domácí hráči a protesty byly trestány 10minutovými tresty za nesportovní chování. Hosté se ujali vedení v 7. minutě po akci Poláka 0-1. Při vyloučení domácích zužitkovali přesilovou hru a v 11. minutě zvýšil na 0-2 Dobijáš. V 16. minutě snížil Havel po pěkné akci Velínského. V 26. minutě druhé třetiny měli domácí obrovskou šanci na vyrovnání po breaku Pelána. Hrálo se o vyrovnávací branku, ale dvě vteřiny před koncem třetiny dorazil odrazený kotouč před brankovou čárou mezi tyče Novotný 1-3. Ve třetí minutě závěrečné třetiny vystřelil od modré přes hráče Budínský a zvýšil na 1-4. Ve 48. minutě mohl snížit z úniku po křídle Plachý, ale střela šla těsně vedle tyče. V 56. minutě zlikvidoval Haltuch kolenem proti hráče Pazourka a bylo třeba nosítek, aby se dostal z ledové plochy. Škoda, že více než 200 diváků nemohlo vidět hokej, ale jen představení hrubosti některých hráčů.